O jedné filmové novince teď podrobněji. Hostem filmu 2009 je Konstantin Werner, režisér filmu Kněžna Libuše. Hello. Hello. A druhým hostem je představitel Přemysla Oráče Čaba Lukáš. Dobrý den. Dobrý den. Pane režisére, krásně mluvíte už česky za tu dobu, co jste tu točili. Jste Němec. Žijete v Americe. Kde jste našel Kněžnu Libuši? Yes, I live in America. Ano, já opravdu žiju v Americe, tam jsem se přestěhoval, když mi bylo 22 a moje rodina žila v Ústí nad Labem před válkou a pak se přestěhovali do Švýcarska a doma jsme četli hodně českých pohádek a knížek, takže já znám právě tuto část světa. Po 20 letech, kdy jsem pracoval v Americe, mě oslovila jedna paní, jedna feministka, která je zároveň ekoložka a opravdu věří v různá stará kouzla a zeptala se mě, jestli bych chtěl natočit film o Libuši a jejich dvou sestrách. Začal jsem číst všelijaké materiály, knihy. 2 roky jsme psali scénář. Moc mě to zaujalo. Vy jste znal předtím Aloise Jiráska, Staré pověsti české, anebo jste se s Kněžnou Libuší s Přemyslem Oráčem seznámil právě až na základě scénáře? Já jsem z Maďarska, takže ve škole jsme se učili o dějinách střední a východní Evropy. Něco jsem věděl, ale velice málo, minimálně. Vy něco víte zase o maďarských dějinách a tolik asi já jsem věděl o těch českých. Ale samozřejmě, když jsem věděl, že natočím film, tak jsem se do toho ponořil, do vašich dějin, a teď už vím všechno. My Češi máme možná s tím filmem trošku problém, že to známe nějak jinak, prostě tu naší legendu. Kolik vy jste z toho vyfabuloval a kolik vlastně jste si přidal a kolik jste našel třeba ještě v jiných historických materiálech, protože prostě je to legenda, mohl jste najít jiné zdroje? Ano, velice. Já samozřejmě znám Jiráskův příběh, znám také ty jeho ostatní pověsti, ale pokud jde o Libuši, byl to jiný autor, který už psal o Libuši a také o Krakonošovi někdy kolem roku 1700 a v 18. století to byli mnozí další autoři, kteří si idealizovali život starých Slovanů a psali o tom texty velmi podrobné, dokonce i takové psychologické, čili podrobnější než Jiráskův příběh, který je spíš pro děti. Takže já jsem k tomu přidal i některé vlastní podrobnosti a ty jsou z těchto jiných textů. Já chápu, že je to trošku náročné pro Čechy, kteří to vidí jako historii, přijmout, že je to pověst, legenda a ne skutečně dějinný fakt, protože jinak nejsou dokumenty o Libuši a jejich sestrách. To se všechno stalo ještě před křesťanstvím jismem. Takže ti lidé, kteří to vymysleli, byli umělci. Když se podíváte na Smetanovu operu, ta se nepodobá Jiráskovi. A také pro mě bylo zajímavé, když se mě lidé ptali, proč Američané točí film tady o tom, tak já jsem si říkal, třeba italská, španělská, francouzská, německá historie, tolik jiných lidí o nich točilo. A já jsem říkal, to nejste rádi, že se svět o vás zajímá. Já bych chtěl, aby Američané natočili něco z maďarských dějin. A tak si myslím, že je to takové cool, je to opravdu senzační. Už tady byl trošku Jánošík, trošku Bátory, to se tak jakoby jaksi prolíná, ta historie Slovensko, Maďarsko, Česko, Polsko. Zeptám se vás ale na něco osobního. Vy tam máte vlastně velmi změněnou tvář, fousy, vlasy. Já si skoro říkám, jestli to není škoda ve vašem případě, že vás nechal pan režisér takto změnit. Bylo to, řekněme, největší úskalí té postavy Přemysla Oráče pro vás? Když jste herec, tak zkrátka se pustíte do té role, musíte do toho vložit všechno, risknout všechno a dělat to, co si představuje režisér, jakou má vizi. A o tom jde. A když jsme měli premiéru a byli tam fotografové a když jsme tam přišli, tak všichni fotili a
pak šli za Winter a říkali, jak se jmenuje váš přítel. A ona řekla, myslíte Přemysla? A oni, no ne, je to možné. No není to škoda takhle pěkného mladého muže, tak to nechat, prostě tam patřil takhle zarostlý, nemohl mít krátké vlasy. Well, for me, the film belongs to the beauty of the women. No, podle mě to je hlavně film o ženách, ale já myslím, že on je hezký, takový divoký v tom filmu. Mně se tam líbí. A ta věc, pokud je o ty vlasy, tak no, oni se neholili, nestříhali, takže všichni trávili hodiny v maskérně, než je připravili, prodlužovali se vlasy, dělali se mi fou. Usi, úplně všichni, tak krátce lidé neholili. Já znám jenom pár českých vět. Miláčkové šup šup. Maskérně jsem jim to říkal, protože někdy to trvalo 2 hodiny, než mi dali ty fousy. To byly víceméně moje fousy, ale ještě mi je prodlužovali a opravdu to trvalo. Muselo to být velmi precizní. Jak jste v Česku hledali nedotčenou krajinu, teď myslím z hlediska, řekněme, telegrafních drátů a podobně. Zasahovali jste do toho nějak digitálně, nebo jste skutečně prostě hledali nějaké hvozdy, kde nic takového ještě není? Okay. Ano, samozřejmě, že jsme na tom pracovali digitálně, jinak jsme všelijak létali nad krajinou, například u Berounky, ta je velmi oblíbená, tam lidé jezdí na kole a tak dále, tak jsme je museli na chvíli vždycky zastavit. Ale samozřejmě, že jsme chtěli opravdu nedotčenou přírodu, protože já jsem měl i seznam například těch stromů, které tehdy nerostly, poté, co byly už staré lesy zničené. Když jedete víc na sever, tam do průmyslových krajin, tam jsou lesy zničené. Jsme měli štěstí najít místa, která byla jako ráj vlastně. Tam jsme točili, je to místo asi hodinu od Prahy a to je opravdu, tam je magický les, nejkrásnější, jaký znám, a ty stromy byly velmi staré. Já už žiju v Americe tak 16-17 let, ale jsem Evropan. A když přijel do Prahy, a když jsem sem přijel kvůli tomuto filmu, tak jsem žasl, že jsou tady taková místa, kde jsme točili. Tam je opravdu to je kouzelné. Zamiloval jsem se do Prahy, do okolí Prahy. Ani si to nebudete představit. A jsem rád, že tady mohu strávit hodně času. To platí i o mě. Ano, a měli jsme i takovou knížku o nejstarších stromech v České republice. A skutečně z nich na vás jde pocit, že je tady, že tam možná se i obětovalo u takových stromů, hlavně duby, to byly posvátné stromy a tolik jich zase není. A když vidí takové stromy, něco to s vámi udělá. Ještě mě zajímají kouzla. Říkal jste, že producentka je žena, která vlastně věří na kouzla a na různé další tyto záležitosti. Měli byste nějaký pocit, že vlastně odevzdáváte trošku duši tomu projektu? Ale ano, ano. Já mám štěstí, že mohu hrát takovou postavu, která je má tolik stránek. Každý chlapec, který sní o tom, že bude hercem, nebo i ten, který nechce být hercem, tak si chce hrát na krále, mít meč, získat princeznu. A když jsem získal příležitost přečíst si scénář, tak jsem si řekl, no to je, jako kdyby se mi splnil sen hrát takovou postavu, která je i mýtická, možná je na tom něco pravdivého. Tak to bylo úžasné. Jenom krátce, máme posledních pár vteřin. Mm-hmm. Okay. Na ty kouzla jsem se ptala. Samozřejmě, tak v první řadě kouzlo má 2 stránky. Jednak zájem o ezoterické věci a opravdu takové to čarodějnictví. To mě velice zajímá. A my jsme se snažili, aby ta Libušina cesta na toho druhého světa byla realistická, projde bránou do jiného světa. Takže šamanství a tyhle věci, to mě velice zajímá, všechny ty
techniky, jak pracovat na svém duchu. Ale jinak si také myslím, že to byla pro mě velmi taková intimní zkušenost a emocionálně mě velmi pozdvihla. Nejnáročnější úkol mého života. Vložil jsem do filmu svou duši. Takže doufám, že lidé nebudou hledět jenom na detaily, na to, co se ušili ve škole, nebo jakou barvu vlasů má herečka, ale že to v nich vzbudí emoce. Je to takový malý film a vložil jsem do něj hodně. Prosím, dejte mu šanci. Poslední věc se právě zeptám. V Česku možná příznivé kritiky ten film Kněžna Libuše nesklidila. Je to, myslíte si, tím, že vlastně známe tu svoji historii a trošku filmoví kritici vlastně třeba se některým věcem smáli, Kazi tam nešťastná vypráví o tom, když se ničí les. Myslíte, že to je případ jenom Česká, anebo řekněme zahraniční diváci to vezmou jinak? Accept the film. The international audience will see zahraniční diváci uvidí film úplně jinak, protože samozřejmě ta hlavní teritoria, to bude Německo, Rusko, a ty filmy, tento film bude dubovaný a já si myslím, že pokud jde o české diváky nebo pokud jde o kritiky, bylo to zvláštní vidět české herce, jak mluví anglicky, mají takové zvláštní kostýmy, takže to bude asi trošku jiné, kdybyste viděli britský film o králi Artušovi, to by bylo něco úplně jiného, ale já jsem také mohl pracovat s britskými herci, myslel jsem si, měl bych, mají mluvit anglicky, ale obsadil jsem místní herce a líbili se mi, nebyl to pro mě problém. Děkuji moc, že jste přišli. Hezký den, nashledanou. Děkuji. Thank you very much. To je vše. Na viděnou za týden. Poslyšte příběhy, které k nám přicházejí z temna.